Oddíl dálkového zimního plavání tělovýchovné jednoty Haná Prostějov pořádá již třetí ročník přeplavby Podyjí z České republiky do Rakouska. Jedná se vyloženě o sportovní podnik. Je to podnik, který je spíše sportovně společenský a vznikl jako upomínka přistoupení České republiky do šengenského prostoru. Organizačně celou akci zaštiťuje oddíl dálkového zimního plavání při té Haná Prostějov. Velmi blízce a ochotně spolupracuje oddíl potápěčů Nautilus Břeclav, kteří zajišťují technickou stránku. Po organizační stránce, která není tak vyloženě vidět, není na očích, ale je to vlastně zázemí, kteří poskytují nějaké zabezpečení finanční nebo materiální, tak je to město Břeclav, je to město Prostějov. Tady jsme v bývalém pohraničním pásmu v místech, kam se normální Břeclaváci v minulosti neměli šanci dostat. A vlastně i tato akce slouží k tomu, aby jsme si připomenuli tu dobu, co znamenala a co se vlastně během těch 22 let změnilo, že můžeme přijít na rakouskou stranu Dyje, dívat se na tu zakázanou stranu pro nás a cítíme vlastně tu obrovskou úlevu, že Dyje dneska není tou součástí železné opony, ale naopak je tou spojnicí mezi Čechy, Rakušany, Slováky. A za to jsem velmi vděčný a děkuji organizátorům této akce, že tímto způsobem nám to připomínají. Jsem rád, že se mohu dnešního podniku přeplavby z České republiky do Rakouska účastnit, protože mě fascinuje, když mohu překračovat hranice bez toho, že bych musel ukazovat svoje osobní doklady a někomu se zpovídat, proč a kam cestují. Není to jenom sportovně společenská akce, ale je to současně i vzpomínka na ty odvážlivce, kteří se v období totality pokoušeli přeplavat a překročit hranice z Česka do Rakouska za svobodou. Heuer schon zum dritten Mal hier dabei sein zu können. Heuer ist die Lufttemperatur etwas besser, aber die Wassertemperatur hat trotzdem nur 2 Grad und im vergangenen Jahr konnte man nur bedingt schwimmen, weil am Wasser viele Eisschollen waren und es freut mich, dass das seit vielen Jahren so geht, dass man ohne Grenzkontrolle übers Land und auch übers Wasser von der Tschechischen Republik nach Österreich kommen kann, ohne dass es irgendwelche Formalitäten von Zoll gibt. Es ist für uns in dieser Gegend, wo die Thaya nach Österreich kommt, eine tolle Veranstaltung und eine super Sache, dass viele Nationen daran teilnehmen und dass das gerade hier stattfindet. Das freut mich ganz besonders. Je stav vody hladiny není moc vysoký, nicméně proud je, bych řekl, extrémně silný, takže plavcům zajišťuje bezpečnost vodní záchranná služba Nové Mlýny, kteří s námi spolupracují přes Milana Vojtu už třetím rokem a jsem přesvědčený, že zase opakovaně ta jejich spolupráce bude na velmi vysoké úrovni. Nikdo se nám neutopí, nikdo nám podí neodplave do Rakouska, všechny zachytíme tady v prostoru cíle. Jsem maximálně spokojený s tím, že tady máme celkem 43 účastníků. To je paráda a doufám, že příštím rokem jich bude ještě víc. Chybí mě tady letos ti Poláci a hlavně, co jsem moc rád, takže je tady konečně jeden rakouský zimní plavec. Z Vídně Georg Manov, kterého jsme sehnali minulý týden. Ich liebe das kalte Wasser. Ja, das kalte Wasser habe ich immer sehr gerne gehabt und die ganze Atmosphäre, die Kameradschaft, das ist von allen Monarchieländern, Österreich, Ungarn, Tschechien, Slowakei sind alle dabei. Und ich als einziger Österreicher, leider wir haben nicht viele Leute, die das machen bei uns. Und ja, mir macht das Freude sowas, ja. Einen Tag geht das besser, einen Tag ist schlechter, aber ich möchte mich steigern und ich möchte jetzt öfters dabei sein bei solchen Sachen. Also mir gefällt das halt sehr gut. Ja. Es tut sehr gut, das ist für das Immunsystem sehr gut. Man fühlt sich wie nach 2 Stunden schwerer Arbeit oder Kraftkammer oder anderen Aktivitäten. Ja. Und also für den Kreislauf, und das ist für alles, auch für den Geist, für den Verstand, das ist eine wesentlich gute Sache, das kalte Wasser. Ja. Und es macht Freude einfach. Ja. Otužujem sa štvrtý rok a je to veľmi príjemné, lebo človek sa cíti taký plný energie a zima má pre ňoho také špeciálne čaro. Bylo to výborné, opravdu voda štípavá, bezvadná a opravdu ten, kto tehdy tady utíkal, to mi je velice asi těžké. Takže doporučuji všem samozřejmě. Tie pocity po doplavaní sú nádherné, lebo po tých obavách tie sa rozplynuli a už potom tá vodička krásne niesla, tak prostredie nádherné, tak bolo to veľmi fajn. It was a nice event, like it was for the last 2 years. It's blowing quite hard, the wind, but apart from that, conditions are okay. However, water's still very cold. You know, that's winter swimming for you, you know, it can look
a lot nicer to the untrained eye, but the water's just as cold, so it was just as tough today.